Vítejte v našem seriálu. Dnes se podíváme na lidi, kteří jsou často podceňováni. Na lidi, kteří mají obrovskou fantazii. Musíme být opatrní. Našlapovat zlehonka a potichonku. Zahrada a dílny by bez lidí byly k ničemu. Pojďme se na ně podívat dovnitř. Lidi tady nedělají to, co jim to přikáže, ale co se jim líbí. Sami pak přijdou na to, jak moc toho dokážou. Když klienti něco vytvoří a někdo je za to pochválí, tak z toho mají obrovskou radost. A když se to opakuje, mají klienti náplň do života.